A přestože by se mohlo zdát, že ekonomie je čistě jenom o penězích, tak v mikroekonomii paradoxně peníze vůbec nepotřebujeme. Ke všemu, co my budeme používat, potřebujeme pouze ceny. A cena nerovná se peníze. A peníze jsou prostředek směny, ne její příčina, ne její důsledek a ne cíl. A penězmi fakticky může být jakékoliv zboží. My pracujeme s cenami, s takzvanými relativními cenami. Chcete-li, můžu vyjádřit cokoliv v počtu piv. Jak jsme viděli v jednom z předchozích videí, můžu vyjádřit králíky v houbách. To jsou způsoby, jak pracuje mikroekonomie. Pracuji s poměrem dvou cen. Peníze jsou něco úplně jiného. Peníze my využíváme, protože nám cenu usnadňují. Můžete se zamyslet, co je potřeba, aby daný statek splňoval, nebo aby daný nástroj splňoval, aby mohl být penězmi. Milton Friedman v jedné ze svých studií ukazuje, že během dávné historie na jednom z ostrovů v Tichomoří jako peníze sloužily místní kameny, velké kameny, které se nebyly schopné pohnout. Domorodci na nich pouze značkami zaznamenávali, komu patří. Takže fakticky jednalo se o první bezhotovostní oběh. Penězmi může být víceméně cokoliv. Historicky, když se podíváte, používali jsme zlato. Důvod, zlato je vzácné, jednoduše se dá dělit a jednoduše se dá přenášet. A že jsou peníze nezbytný fenomén, nám prokázala jedna z největších tragédií lidstva. Koncentrační tábory si vytvořili vlastní systém, vlastní měnu. Tehdejší vězni disponovali několika surovinami, které dostávali od svých věznitelů. Jednou z nich byly cigarety. Jelikož všichni chtěli kouřit, všichni chtěli mít cigarety a cigarety bylo jednoduché uchovávat a dalo se s nimi snadno počítat, staly se cigarety penězmi. Podobně se jakýkoliv statek, který splňuje několik základních vlastností, snadno dělitelný, snadno přenášitelný, trvalý a nedostatkový, může stát penězmi. A cílem peněz je pouze sloužit jako prostředek směny. A my v dnešní době máme peníze nejčastěji v elektronické podobě, ale využíváme i různých slevových kupónů a různých karet. Rozdíl mezi slevovým kupónem, případně nějakou věrnostní kartou a penězmi, spočívá v tom, že karta už je spotřeba. Vy ve chvíli, kdy peníze převedete na kartu, tak už jste se zavázali, že spotřebujete daný statek. To znamená, jedná se o zaplacenou, ještě nerealizovanou spotřebu. V tu chvíli nemůžeme mluvit o penězích. Pokud ale máte peníze v podobě nějakého kreditu, který můžete vybrat a nezavázali jste se tím ještě ke spotřebě, tak se jedná o dané peníze. My v dnešní době fakticky peníze ani nepotřebujeme. Pokud si budeme vzájemně věřit nebo budeme spolu obchodovat, můžeme využít takzvaného započtení pohledávek. Já vám něco dlužím, vy něco dlužíte mě. Proč nezrušit dluhy? Takhle mezi sebou velmi často obchodují banky. Historicky se tímhletím způsobem vyvinuly bezhotovostní peníze a peníze nekryté. Pokud jste banka, zjistíte, že vlastně z veškerého zlata, které držíte, se ho hýbe pouze nějakých 15-10%, tak můžete dojít k názoru, proč držet tolik zlata. Logický závěr je, že 90% zlata investujete, 10% zlata si necháte. To znamená, v dnešní době to podobně funguje s oběživem a s elektronickými penězmi. My máme pouze malou část oběživa, respektive malou část peněz ve formě oběživa. Mnohem větší, násobně větší část je v elektronických penězích. Poslední věc, která by vás mohla zajímat. Čím si myslíte, že jsou peníze kryté? Proč přijímáme my peníze, které přijímáme? Odpověď vás možná překvapí. Peníze nejsou kryté ničím. Není nic jednoduššího, než zničit jakoukoliv měnu. Potřebujete pouze jednu drobnost, která je ovšem strašně náročná. Vy potřebujete přesvědčit lidi, že těm penězům přestanou věřit. V tu chvíli je nikdo nebude chtít přijímat a peníze končí. Jakákoliv měna je snadno zničitelná. To, co chrání peníze, je to, že my všichni věříme, že ty peníze nějakou hodnotu mají. Ve chvíli, kdyby jsme přestali, peníze končí. Krásným případem uvedeného faktu, respektive skutečnosti, je mezinárodní obchod, respektive jakékoliv konflikty. První věc, co se vám stane ve chvíli, kdy země vstoupí do konfliktu, je, že lidé přejdou na jinou měnu. Ať už je to zlato, suroviny, anebo měna jiného státu.
Tohle se stalo v zemích, které jsou na Balkáně. Postupně přešly na dolar, případně na euro. Podobná věc. V ekonomii se říká, že každá správná diktatura nenávidí Ameriku, ale miluje americký dolar. Pokud spolu bude obchodovat Čína s Ruskem a obchodovali by spolu v ruské měně, v rublech, tak je to výhodnější pro Rusko. Na to vám Číňan v životě nepřistoupí. Podobně, pokud by obchodovali mezi sebou v čínských juanech, tak je to výhodnější pro Čínu a Rusové na to nepřistoupí. To znamená, těmto dvou zemím nezbývá nic jiného, než obchodovat v nějaké třetí měně. A měnu, kterou chtějí oba státy, to je americký dolar. To znamená, bez ohledu na to, co si myslí o Americe, spolu využívají americké dolary. Ten důvod je jednoduchý. Obě dvě země ví, že bez ohledu, s kým dalším budou obchodovat, ten od nich přijme americký dolar. Na podobném principu fungujete vy v každodenním životě. Přijímáte od svého zaměstnavatele mzdu v českých korunách, protože věříte, nebo možná víte, ale ve skutečnosti věříte, že za českou korunu budete schopni nakoupit. To znamená, že ji přijme někdo další. Obchodníci přijímají jenom proto, že ví, že tím můžou zaplatit svým dodavatelům. A tak dále a tak dále. Cyklus se opakuje. Peníze rolují a rotují z jednoho konce na druhý, jenom proto, že všichni věříme, předpokládáme, že je budeme schopni využít. A v ekonomii funguje jedno strašně krásné pravidlo. Pokud by vám v dané ekonomice obíhaly dvě měny, představte si české koruny a zlato, obíhají. Jakou si myslíte, že byste využili měnu pro uchování vašich úspor a jakou byste platili? Jednoduchá odpověď je pravděpodobně. Možná byste to udělali jinak, ale já si dovolím tvrdit, že byste využili zlato na uchování svých úspor. Proč? Protože zlato v čase svoji hodnotu nestrácí, zatímco česká koruna je postižena inflací. To znamená, česká koruna v čase svoji hodnotu ztrácí. Tím pádem se vám stane, že vy své úspory převedete do zlata a českou korunu necháte kolovat. Tento zákon v ekonomii říká, že pokud spolu na jednom trhu působí dvě měny, tak ta kvalitní je uchována jako uchovatel hodnot a ta nekvalitní koluje, protože ji nikdo nechce mít, každý se ji snaží zbavit. A bylo by velmi zajímavé, kdyby v české ekonomice, kromě české koruny, kolovala i jiná měna. Všichni bychom v tu chvíli viděli, jak moc si své vlastní měny vážíme. Je to jenom pokus, který by byl ale velmi zajímavý. V tuhle chvíli my fungujeme s českou korunou a věříme, že s ní fungovat budeme dále.